západoněmecký obchodník. Bývaly doby, když jsem se jmenoval Šmíd, chodil jsem tady do školy. Se vrací do Československa. Ty jsi se vůbec nezměnil. Co tu vlastně dělá ten Šmíd? A několik jeho spolužáků. Odjel večer do Kostelce a ráno byl mrtvý. Je najednou mrtvých. Aspoň na fotkách tu máme pohromadě celou naši třídu. Celou snad ne. Napínavé pátrání po starém zločinu. Co vlastně chceš dokázat? Že Čermák musel zemřít, aby Šmíd mohl přijet. V českém kině případ mrtvých spolužáků. V pátek ve 20:20 na Joy Family.